Ruku líbám dámy, poklona pánové. Vítejte v Ušáku. Pohodlně se usaďte, protože právě začínáme. Trenér Petr Rada prostě se rozhodl, jakoby, že zůstanu, že asi něco mám v sobě, a nakonec se to ukázalo prostě, že skoro půlku života jsem v Teplicích. Tomáš Grigár taky má pre 100-0 a já mu vždycky říkám, dělám si strandu z něj, říkám, víš, proč máš 100-0, že já mám 100 žlutých karet, takže jsem mu hodně tomu jakoby pomohl a říkám, prostě jsem takový a vůbec nelituju nic. Je před námi další díl Ušáku a to znamená, že za chviličku uvidíte domácí úkol, tedy krátké video z ruky hosta, který už v podstatě sedí v mém nejoblíbenějším křesle. Můj dnešní host Admir Livakovič. Dobrý den. Dobrý den. Jsem rád, že jste si našel cestu do Ušáku, protože já vám tím pádem taky můžu pogratulovat. Já vám děkuji za pozvání a jsem rád, že taky můžu být s váma tady. Přes 300 zápasů v české nejvyšší soutěži, nejvíc zápasů, které odehrál cizinec v české první lize. To už je pěkných pár let, 14 let. Co tak člověku táhne hlavou, když si tahle čísla srovná 300 zápasů? Tak za prvý děkuji ještě jednou. A 14 let, teď musím říct, že mi to možná nějak i strašně rychle uteklo, ale když si vrátíme na ty zápasy, co jsem odehrál, kolik v tomhle muselo být tréninku, a myslím si, že toho proběhlo hodně, hodně hlavou, stresu, radosti, emoce prostě nejvíc. A říkám, hlavně jsem rád, že jsem zdravě dotáhnul do takový situace a uvidím, jestli do konce měsíce nazbírám ještě nějaké starty. Já doufám, že jo, ale když se podívám na začátek kariéry, tak já jsem teda nevěděl, že to začínalo tak, že když jste se spoluhráči přijížděl vlastně do Teplic s Mahmutovičem, ano, tehdy, takže sami vlastně Teplice vůbec nepočítali, že vás manažer tak trošku přibalil. Ano, ano, přesně tak. Já už jsem minulý týden měl nějaký rozhovor, tak jsem právě říkal, že náhodou jsem se prostě dostal do auta, které jelo do republiky, do Česky, a říkám, nakonec to pro mě byla ta taková správná cesta, kterou možná, kdyby si sám chtěl vybrat, že by si nevybral takhle, ale říkám, že nakonec to dopadlo, klub prostě neměl zájem před tím, že by chtěli prostě, aby se ukázal, pak jsem přišel na zkoušky nějak, trvalo to pár měsíců, ale nakonec se to vyplatilo a jsem rád, že to takhle dopadlo. Já si to asi nedovedu úplně představit. Přijdete někam, kde s vámi nepočítají a vlastně ani na to nejsou připraveni a teď s nima 3 neděle, 4 neděle trénujete. Ty kluky neznáte, nevíte, jestli máte dát míč do pravý nohy, do levý, že nikdo s váma třeba moc nemluví, že to je asi to fakt složitá chvíle. Přesně tak, určitě ten začátek byl takovej složitý, že kolikrát jsem jakoby měl myšlenky, že to zabalím a prostě vrátím se domů, že jak říkáte, to nebylo 3-4 týdny, to bylo 3 měsíce dokonce, že jsem se snažil, prostě furt jsem věřil, že dobrý, dneska to jsme podepsali, že to přijde druhý den, a furt se to takhle nějak protahovalo a nakonec trenér Petr Rada prostě se rozhodl, jakoby, že zůstanu, že asi něco mám v sobě, a nakonec se to ukázalo prostě, že skoro půlku života jsem v Teplicích. No, ono se vlastně ukazuje, že Petr Rada fotbalu fakt rozumí, když se člověk podívá, co dělá s Jablonce. Přesně tak, přesně tak. Já si myslím, jakoby, že mi tam hodně nahrálo, že v tom nějakým týdnu, když už jsem podepsal smlouvu, že tam se jakoby blbě zranil Sabou, a prostě jsem tam naskočil z ničeho, že prostě to byl nějaký předzápasový trénink a Rada přišla a říká, Lieva, prostě připrav se, zítra jdeš na to, tak jsem se úplně klepal, byl jsem nervózní, vůbec jsem neviděl co jak, a možná to pro mě bylo lepší, že nebyl čas, aby hodně přemýšlel, jak to sehraju, co udělám, prostě jsem vlítnul na to a ještě doma Sparta,
Takže bylo hodně lidí, pre 16 tisíc, jsme vyhráli 2-1, takže úplně zápas jak zápas snů prostě. Jakoby. Ale taky byla žlutá. Ano, ve 4. minutě, ano, jsem tam udělal Sáně Abrahamovi, právě kluci se bavili v kabině, kdyby byl VAR, že možná už dostávám ty červené karty a prostě v té době ten VAR nebyl a rozločíme prostě trestali žlutýma kartama. Vy jste to hrával a hráváte hodně od podlahy, ale já proto vlastně mám pochopení, protože hrajete na postu, kde si moc nemůžete dovolit, aby vás někdo oběh. Hrajete buď defenzivní halva, nebo jste hrávali stopera, když na to přijde. A na druhou stranu, tvrdá hra ano, ale vy jste byl jednou jedinkrát za 14 let vyloučený, takže to taky o něčem hovoří. No tak to taky bylo, jsem dostal 2 žlutý, takže jsem dostal 1 červenou za tolik zápasů a navíc, co mi možná nejvíc, jakoby vím, že lidi si říkají, hele, má 104 žlutý, co to je za hráče, ale jak říkáte, jsem prostě takovej, nechci, aby někdo dělal ze mě prostě na hřišti, aby mi obešel, jak říkáte, a říkám, jsem rád, že jsem ani jednou se neukázal na disciplinárce, že mi prostě jakoby nebyl žádný zákrok, že by zákeřně zajel někomu, že by někoho poslal do nemocnice, takový věc, ale jsem takový typ, prostě jsem se snažil vždycky tomu týmu pomoct a dělal jsem všechno pro to, aby se vyhrálo. Já jsem vždycky říkal, že hráči vašeho typu, a já samozřejmě to nemůžu srovnávat se mnou, protože já hraju na daleko nižších úrovních, nesrovnatelných, nebo jsem hrával, ale hrával jsem podobný posty. A právě na těchto postech hráči nebývají oslovováni. To jsou ti, co dávají góly, co připraví krásné šance. Ano. Ale my jsme chodili ze hřiště zboulovaný, nakopaný a ještě nám nadávali. Přesně tak, je to taková práce, který málo kdo jakoby, že ji pozná, ale říkáte, že spíš ty hráči, kteří dávají góly, kteří jsou spíš do útoku, jakoby jsou líp vidět na hřišti, ale asi, nebo aspoň jsou tam trenéři, kteří prostě potřebují takový hráča, který uznávají ten post jakoby možná i jeden z klíčových jakoby postů. Takže já jsem se vždycky, jak říkám, aby se neopakoval, jsem se snažil vždycky jakoby dělat všechno pro to, aby ten výsledek zůstal pozitivní na naší straně. A právě říkám, že Tomáš Grigár taky má přes 100-0 a já mu vždycky říkám, dělám si srandu z něj, říkám, víš, proč máš 100-0, že já mám 100 žlutých karet, takže jsem mu hodně tomu jakoby pomohl. A říkám, prostě jsem takový a vůbec nelituju nic. A co rozhodčí, když třeba se nastupovalo k zápasu a vy ještě třeba s kapitánskou páskou, tak neříkali předtím, než se poprvé koplo do míče, hele, Leva, dneska uber, ať tě nemusím tu kartu hned dát. No, hodněkrát ze začátku, když už mě když jsem začínal, že ty rozhodčí hned na první start nebo na první keci, co jsem měl, hned mě prostě potrestali. Pak už jsem do konce zápasu musel být opatrnější. Po poločase jsem dostával od trenéru za uši, proč to dělám, že prostě jakoby, ať se sklidním, ale prostě jsem takový, jsou to emoce a prostě to tomu patří. Jo. Když se vrátím k té současné situaci v Teplicích, tak není úplně veselá, protože pořád hrajete o to, jestli zůstanete v lize nebo ne. A já si říkám, čím to je, protože mám za to, že Teplický klub je vlastně na tom finančně ve srovnání ještě s jinými docela dobře. Krásný stadion, na který ale bohužel teda se nenaučili moc chodit lidi v posledních letech. Ale pořád si říkám, že ten tým by měl mít navíc, než bojovat o to, jestli zůstanu, nezůstanu. Tak já si myslím, že není to jenom teď poslední rok, to se už táhne, já nevím, 3-4 roky, že jsou výsledky takový nahoru dolů. Jak říkáte, že tam je málo lidí hodí na to, prostě asi oni taky cítí, že ty výsledky moc tomu neukazují. A právě když jsem začínal v Teplicích, to je jedno, jestli do Teplic přijela Bohemka nebo Boleslav, tam bylo 8 tisíc, já nevím, 9, pak když Sparta Slávě, tam tu už se rozdělo jakoby skoro do, že bylo vyprodáno. Ale ty poslední roky, já nevím, jakoby, fakt, jaký důvod, proč se dějí takové věci, proč hrajeme nahoru dolů, že i teď jakoby umíme se hrát nějaký zápas, že se nám to povede a pak zase 3-4 zápasy jsme dole. Nevím, jestli je prostě ta změna generace, jiný hráči, možná jiný typy, ale říkám, že já jsem strašně rád, že už to mám za sebou. Právě ty výsledky mě možná i odrovnali úplně, že by se možná ještě kousnul, ale i naposled, jak jsme dostali tu osmičku z Boleslavy doma, jakoby, že i tenkrát jsem byl rozhodlý, že to ukončím a musím říct jakoby od té doby, že prostě v hlavě jsem si nestrovnal, že by to mohl ještě jakoby dát. Takže pro mě za ty poslední roky
výsledkově atmosféra celkově jakoby není dobrá. Nechci říct, že teď z toho utíkám, prostě už ten můj věk jakoby na to nemám, jsou mladí hráči, prostě nestíhám to. A i za ty poslední roky můj život je úplně jiný, nejsem zas takovej profík, jak by měl být, takže já věřím furt, že se Teplice dostanou zpátky, kde byly před, já nevím, 4-5 let, že vždycky patřili mezi 6-7 týmů v lize a věřím, že se něco zlomí, ale prostě musíme nejdřív tu ligu udržet tenhle rok a věřím, že se to zlomí a změní se to. Vy jste mluvil o generacích a je to taková trošku paradoxní situace. Vy jste hrál se Štěpánem Vachouškem a teď hrajete s jeho klukem. No tak právě říkám, je tam prostě i to vidět, že už se to všechno, hodně se toho tam změnilo, prostě i trenéři, prostě i vedoucí nějaký, všechno se tam jakoby změny přišly, mladí kluci snaží se prostě i na hostování táhnout nějaký hráč, ale bohužel nějak se to ještě nezvedne. A já říkám, jsem rád, že jsem takhle sehrál zápasy s Vachým, hodně zápasů a teď jsem měl možnost i s malým Táďou, s klukem sehrát, takže ještě do konce května mám jakoby, že se ještě 4 zápasy a stejně mi končí smlouva, takže já musím říct, jakoby, že já se fakt těším na to. Ale pak z vás bude trenér? Tak jsme domluveni nějak v klubu, že zůstanu v Bčku, že budu hrající asistent, ale já říkám, hlavně zase se musím vrátit na tu ligu, ať se liga udrží a pak budeme řešit jiné věci. Když se vrátím zpátky do doby vašeho příchodu do Teplic, tak přicházel se z Tešeně, což je relativně malé městečko. Ano, ano. 5 000 lidí, tak nějak. Byl to velký skok pro vás tehdy? Byl právě, možná kdyby přišel ze Sarajeva do Teplic a budu trénovat 3 měsíce, nikdo se mnou se nebude bavit, nemám smlouvu, tak by možná to zabalil a vrátil by se doma. Takhle jsem přišel z malého města, kde ty podmínky vůbec nejsou podobné tomu, co máme v Teplici. Takže prostě chtěl, říkám, musím to prostě vydržet, když jsem viděl prostě tu infrastrukturu klubu, jakoby, jak to všechno vypadá, prostě jsem se kousnul a chtěl jsem prostě to dát a nakonec mi to vyšlo. A dneska už jste Tepličák po těch letech? Tak já si myslím, že já za sebe můžu říct, určitě rodina taky se cítí v pohodě, co mám kamarádu a známý v Teplici, taky už nás berou jakoby domácí a už nevidíme důvod, že bychom to nějak měnili, aby jsme se stěhovali. A domů se podíváte několikrát za tak rok? Tak když je normální situace, tak vždycky 2x za rok, v létě a v zimě, jakoby, když je přestávka. A ze začátku to bylo takové, že jsme jakoby chtěli domů, ale teď poslední jakoby ty roky spíš ať on jezdí za náma, ať nemusíme jakoby furt, takže fakt už máme nastaveno v hlavě, že jakoby, že se fakt cítíme v Teplici jako doma. Vy jste podle mě ideální člověk na to, abyste mi řekl, jak je to třeba právě v Teplicích ve vztahu k cizincům, protože víme, že svého času tam byly problémy s lidmi, nebo spíš se vytvářely problémy kolem lidí, kteří přišli z arabského poloostrova, ať to bylo jenom na léčení třeba, a tak se o Teplicích nemluvilo vždycky dobře. Ale já Teplice znám jako krásné město. I jsem tam mnohokrát komentoval, i jsem tam natáčel nějaké další věci a mně se tam vždycky líbilo. V klubu jakoby ze začátku možná i pro mě bylo lepší, že jsem vůbec nerozuměl tolik, že oni možná i říkali, já nevím, co chce tady ten, co tady má dělat, ať se vrátí, nebo jakoby, myslím si, že to nebylo takhle, ale říkám, jakoby, že furt vám se něco jakoby točí hlavou, že může být jakoby, že cizinec, ale teď jakoby ty roky, fakt jsem se cítil úplně jakoby v klidu, nikdy jsme neměli nějaký problémy jakoby ani v klubu a ve městě prostě jakoby cizinec, podle mě jakoby, že každý si může cítit v Teplicích jako doma. No, vy o to víc, že vám dali potom na ruku kapitánskou pásku, že? A to se taky nestává každému. No, tak to jsem taky byl překvapený, ale to mi poprvé dal. Jsme hráli pohár v Domažlice a trenér šťastný byl. Tak jsem taky jakoby trošku koukal, když mi zavolal, říkal, Jeva, prostě dneska ti dám pásku, a ne, aby tě to ještě víc, aby si neudělal problém nějaký na hřišti, vím, že si takové. A potom se pak řešilo, že furt dostávám karty, že to chtěli změnit, že furt jakoby útočím na rozhodčí a tady takové věci. A říkám, že pro mě, když mi dali pásku, fakt jsem, pro mě to bylo neuvěřitelné. Vždycky jsem se snažil vrátit jakoby to, co mi klub nabízel za ty smlouvy a vždycky jsem se snažil, aby nikdo neměl keci nějaký na mě. Že jsem prostě šel do zápasu, kde udělám maximum pro to, aby po zápase měl čistou hlavu. A myslím si, že hodně zápasů jsem takhle odehrál. Tak říkám, že vždycky jsem se snažil prostě poděkovat
na hřišti ne jakoby jenom řeči, ale prostě jsem se snažil na hřišti ukázat, že si zasloužím tu smlouvu v Teplici. A jste ten typ, který je hodně slyšet na hřišti, to vím, ale potom v kabině... Právě, no, že vždycky spíš jakoby, jsem takový na hřišti, ale v kabině jakoby, musím říct, že Tomáš Grigár je možná na tom nejlíp, že já jsem vždycky říkal klidně, ať si Grigi vezme tu pásku, taky je v Teplici dlouho. Je takový typ právě, že v kabině umí udělat atmosféru, jakoby, ale já jsem zase se snažil vždycky na tom hřišti, aby prostě udělal něco, aby ty kluky prostě se trošku zvedly, aby se to heslo ještě víc. Kdybyste měl možnost a mohl byste si přenést něco z Tešeně, z Bosny, co vám tady chybí? A teď to může být třeba něco z jídla, nebo já nevím, nějaký hrad, nebo cokoliv prostě. Tak možná by si ten hrad jakoby vzal, že fakt máme krásný malý město, je to něco podobné jak Český Krumlov. Takže určitě je to prostě symbol toho města, to, možná to, jak mě tak rodině nejvíc. Ale jak říkáte, i ty jídla určitě, že máme nějaký takový naše klasický domácí, tak to nám taky chybí, ale jak občas přijedou rodiči, babičky, tak nám jakoby, aspoň trošku tu atmosféru, jakoby, že nám ty jídla dělají tady, takže trošku se to v hlavě vyrovná a musím říct, jakoby, že nám to taky ani nechybí nějak. Když jsem vás vydával a vydám na hřišti, tak si říkám, proč ten kluk častěji nevystřelí? Protože mi přišlo, že máte dobrou, tvrdou ránu, ale že jste se k tomu dostával poměrně málo. Tak jak jsme se bavili ze začátku, že spíš jsem byl takový defenzivní, že jak který trenér chtěl prostě, aby se prostě dostával na půlku, aby prostě čekal na nějakou ztrátu nebo něco, aby jsme to zajistili. A pak, když už se nějaký zápas dobře rozjel, že jsme vedli, já nevím, 1-0, 2-0 po poločase, tak už jsem taky byl jakoby natěšený a tlačil jsem se víc dopředu a spíš jakoby ten moment ty góly jsem dával jakoby z té dálky. Když jsme mluvili o tom překročení 300 zápasů a členství v klubu Legend, tak ono je asi velmi fajn, předpokládám, když přijede velvyslankyně, když dostanete gratulace od spousty spoluhráčů, třeba i od Edina Džeka, že to člověka asi zahřeje, že fakt něco za sebou mám, něco jsem tady nechal. No tak určitě, my jsme právě měli, nevím, kdy to bylo, 3 týdny zpátky nebo 2 týdny zpátky, prostě jsme na skupinu dostali, že se máme sejít v presu a já jsem furt říkal, že zase budeme řešit fotbaly, že ty výsledky jsou špatný, co se děje. Tak jsme tam přišli, přišel i pan Schädelbauer, říkám, teď tu asi bude na ostro, tak jsme dostali za uši trošku, že výsledky, ale prostě musíme se zvednout. A najednou, že chtěli gratulovat, tak na obrazovku pustili video a taky jsem jakoby čuměl. Jakoby kdo se všechno vzpomněl na mě a že Martin Kovařík fakt jakoby, že to vymyslel dobře, manželka taky byla zapojena do toho, já jsem vůbec ani neviděl, že prostě přeložila nějaký video právě od Edina. Takže jsem byl úplně jakoby z toho nějak dojatý, ale říkám, že možná si ani teď ani neuvědomuju, jakoby, že jsem se dostal do klubu Legend, možná někdy za pár let, když se někdo vzpomene a řekne, hele, je to Lieva, on se tam nějak dostal do toho. Vy jste taky pár zápasů absolvoval s Edinem doma v Bosně a bylo už tehdy, když to byl ještě vlastně teenager, vidět, že z něj bude takový fotbalista, jako se potom stal? Když jsem já hrál jakoby, tu druhou ligu naše a on hrál za Bčko od toho železničáru, tak jsme se občas potkali někde nějaký turnej, jsme hráli, ale musím říct, že bych ho úplně vnímal nějak jinak než ostatní hráče, to ani ne. Ale prostě viděl jsem, že se furt psalo v novinách, že prostě na to má, že by se měl dostat jakoby do Ačka, ale prostě furt mu to nějak tam neklaplo a pak se nějakým způsobem tam prosadil a kam to dotáhl. Ale vidět, že Teplice jsou vlastně tak trošku rájem pro hráče z Bosny, protože ať to byl Edin, ať se to vy, ať to byl Mahmutovič a nebyli jste sami, kdo prošel vlastně právě teplickým fotbalem. Tak ono právě ze začátku tam i do té mládeže fakt jakoby hodilo hodně hráčů z Bosny. Pak se to nějakým způsobem prostě stupňovalo dolů a teď jakoby nejsou vůbec. Nevím, že i ta naše liga jakoby bosenská se hodně zvedla i finančně, že ty hráči pak ani nemají zájem, jakoby, aby jezdili takhle někam, že prostě jsou doma. Mají nějaké peníze, které jim prostě zajistí nějaký dobrý život a prostě nejsou od toho, aby říkali, teď se zbalím a pojedu někam. Hmm. V Teplicích, jak už jsme tady povídali, budete pokračovat jako asistent trenéra UBčka, ale pokud samozřejmě máte zájem o tu
licenci profesionální, tak to taky znamená hodně práce. Člověk musí studovat, není to nic jednoduchého. Určitě právě, když jsem dělal to Bčko, to jsme dělali fusty, tam to jsem měl kousek a ten první blok, co jsme měli, tak říkám, proč to dělám, já se vykašlu na to. Ale pak mi to prostě začalo mě bavit víc a víc a říkám, super, tak jsem to dal nějak, ale teď, když jsem slyšel, co mám dělat na to Ačko, na přijímačky, právě máme teď 1. června, nějaký zkoušky, říkám, jej, to bude zase zamotaný, takže teď už mám knížky nějaký, dělám si nějaký tréninky, ale jak říkám, chtěl by to jedno dotáhnout úplně, když už jsem začal tu trenérskou, ale říkám, uvidím tenhle rok, prostě na to nebudu tlačit úplně, zkusím udělat, aby se dostal přes ty přijímačky do Ačka, když ne, tak prostě musím čekat rok a další rok zkusím znovu, aspoň budu vidět, jak to funguje a budu se snažit víc, aby se tam dostal. Já nevím, jestli mám správnou informaci. Vaše paní byla házenkářka? Ano. Kvalitní, předpokládám. Tak hrála ligu, normálně naše nejvyšší. No. A vlastně se pak asi musela rozhodnout pro rodinu, že vy jste pokračoval v té své aktivní sportovní kariéře. Asi vám to hodně pomohlo, tohle rozhodnutí. Říkám, možná to byl klíčový ten moment, jakoby, že ona právě ten první rok, když jsem podepsal smlouvu, jakoby hned se přišla podívat, jak to vypadá, aby se prostě rozhodla, aby se mohla rozhodnout, jestli to stojí za to, aby přišla sem, nebo aby, že ona zrovna i studovala. Takže nakonec jsme se rozhodli, že uděláme svatbu. Ona už tu školu jakoby nehala stranou. Pak jsme se nějak bavili, když přijde, že právě házenkářky v Mostě, jakoby, že jsou dobrý, kam aspoň, aby se zkusila zapojit do tréninku. Nemusí to být, že by si hrála na profi, ale jestli to bude bavit, aby si byla jakoby furt v tomhle. A říkám, nakonec se to otočilo, že se jakoby 14 let stará o mě a o děti, takže ona si taky bude potřebovat trošku změnu, když já skončím, aby si taky našla nějakou, buď nějakou práci nebo něco, aby trošku jakoby tu hlavu vyčistila. No a co děti, mají buňky na sport? Jako děli furt na zápasy, jsou zapálení do toho, teď trénují oba, jeden je U6, jeden U10. Ale jak říkám, já nejsem o toho, že by prostě tlačil na to, ať se prostě sami rozhodnou, jestli prostě to baví, jestli nebaví, jestli to chce dělat. Jsem jim stokrát říkal, prostě jestli tam chceš jít, tak klidně běž, ale jestli tam chceš jít a já budu stát a koukat a ty tam prostě budeš koukat na nějaké letadlo, tak prostě tam nemusíš být. Ale já si myslím, jakoby za tím, že to funguje dobře, že vůbec si netlačím, oni to sami jakoby chtěli a uvidíme, kam to dotáhnu. A co zahrádka? Četl jsem, že jste původně pěstoval zeleninu, ale pak, že nějak jste to splanýroval, aby měli děti kde? No, tak my jsme prostě takový rodinný typy, že nás baví, aby jsme vypadli z města. Tak jsme si našli kousek od Teplic zahradu a ze začátku paní tam měla nějaký brambory. Tak jsem to ještě nehal tenhle rok, a si to sebereme a nakonec fakt byli dobrý. Ještě jsem rozdávali v kabině, fakt byli dobrý. Pak jsme se rozhodli, že to ukončíme, dali jsme tam trávu. A pak minulý rok jsme taky měli nějaký papriky, okurky, něco jsme tam dělali a teď jsme to taky úplně ukončili. Takže teď tam máme jenom na pohodu, máme tam bazén, prostě máme pro děti dvě branky a kopou a tam na to stačí úplně. A dovedete si představit život bez fotbalu? Teď, jak mám nastavenou hlavu, myslím si, že jo. Že by si normálně, nevím, jestli jsem úplně z toho vyčerpaný, že jak říkám, fakt jakoby těším se na to, že mi skončí smlouva i přesto, že zůstanu jakoby v tom Bčku, ale tam už nebudu vázaný takhle jakoby přímo, aby se ukazoval na hřišti. Ale nevím, teď momentálně za ty roky už mám v hlavě takovej gula, že fakt jakoby ani doma se ani nepodívám na nějaký fotbal, že by musel si pustit, já nevím, Ligu mistrů. Když říkáte, že jste si nepustil ani nějaký zápas Edina, jste viděl teď nedávno s Manchesterem? Zrovna jsem začátek neviděl a pak mi kámoš posílal, že zrovna pouštěli na ČT, jak mi gratuloval za ty zápasy. Fakt jsem jakoby ten začátek neviděl, pak jsem jenom prepnul, že já jakoby fandím Manchesteru. Tak jsem normálně jako by to prepnul a zrovna Jacku dával toho góla a pak jsem to vypnul a normálně podívám se potom na výsledky 6-2 a říkám, co to je. Jakoby, že vůbec jakoby já ten fotbal nějak ani nesleduju. Prostě dá se říct, že člověk je přejedený za ty. Přesně tak.
Přesně tak. Když hraje, nevím, teď jakoby hodně mě zajímalo, že Slávě hraje jakoby neskutečně i tu Evropu, jakoby, že ty roky fakt super, tak jakoby na takový zápas se podívám, ale jinak, že by si pustil Real, Chelsea, to vůbec. No víte, co je nejhorší, až z vás bude trenér, tak budete muset koukat na ano, spoustu zápasů. Ano, to je zase pravda, tak právě říkám, že možná nějakou dobu nechám to prostě nějak volný, ať se to trošku jakoby sklidní a pak se rozhodnu, jestli to má cenu. Já vám popřeju, ať se určitě rozhodnete co nejlépe. Poděkuju za návštěvu a ještě jednou gratuluju k tomu číslu, které začíná trojkou a pak jsou minimálně dvě nuly. Díky moc za pozvání. Můj dnešní host Admir Livakovič. Děkuju. A tohle je už úplně všechno pro dnešek. Jestli vás zajímá, kdo si do mého krásného křesla sedne příště, tak sledujte tento kanál i nadále, to je úplně ideální cesta. Také můžete mrknout na Facebook, eventuálně na Twitter a potkat se můžeme i na TV Seznam nebo na webu Seznam zprávy. Ale teď už je to fakt úplně všecko. Mějte se fajn.